To pak to má Lukášek. Sýr. To je máslový. Máslo. A co děláš s másličkem? Umývám. Umýváš, jo? Jsi to splet s mýdlem, viď? Teď radši nebudu říkat, aby si umyl i vlasy. A namažeš si to na houstičku teďka? Namažeš si to na houstičku, to mástičko. Tady takhle si to namaš na houstičku. Mám nůž, no, namažu ti to, jo? Jen co ti umyju.